Krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska je tady zase video s Tomem, když se vám to minulý tak líbilo. Moc děkujeme za komentáře, fakt jste nás potěšili. A dneska mě teda Tomáš bude malovat, takže to bude asi docela sranda. A já jsem mu tady nachystala několik věcí, hodně věcí, no. aby mě měl čím malovat, jo? No, takže jdeme na to. No, to bude sranda, ale ježiši, to si dej na ruku. No, dík, ale taky. Kterou ličíš? Levou, že jo? Asi jsem levou. Tak seš levou. Ne, ježiš, sám se to dej. Tak málo. Já nevím, kolik je toho potřeba, ale jsem to nikdy nedělal. No, kterým štětcem se ti to bude líp dělat? Já nevím, bude se ti líp natírat plot nebo tohle? Asi to bude nějaký lepší. Tak necela, že to nemůžu. Zkusím tě zkrášnit a nevím, jestli se mi to povede. Jsi to teda v tom případě na špatnou ruku. No, tak to jsem taky zjistil, jsem ti říkal, že málo. I přes oči. No, toho tam fakt málo. No, dal jsi tam toho málo a dal jsi to na špatnou ruku. To je jedno, tak budu mít na obou rukách. Jsem hrozně přesvětlená. Já nevím, co jsi přesvětlená, ale... A podívej, jak svítím. Jako moje sluníčko. To spadne, bože. Alex spadne, bože. Přes oči, jo. Ježiš, počkej. Vidíš. No, už vypadáš trošku v světu. Děkuju. A to jsem ještě nezačal pořádně. Malovat. A je přes pusu. Tak bohu dík. Na krk trochu. Nebyla tak světlá, jo. Aby se to sjednotilo. Až to všude, a pořádně to rozetří. Tak ne, já se asi ti utřu. Cože? Tam všude rozetíráme, malíř. Teda bych mohl být Picasso a dělat živý ornamenty. živý bytosti. No tady toho to máš na sradu. Je. Zmá si se ti na to nejedný. Fajně to máš všude. Víš na sebe? Páč, že chce. Nevím. No, tak těžko se hodit. No, tak mojím. Bože, bože. No, doufám, že se mi to povede. Já to video asi vážně bude na víc částí. Ještě si tam trošku kápnu. Ježišmarja, teď už tam toho máš dost. Máš to tam málo, si trošičku. No, stejně to musím kápnout na druhou, tak to je jedno. No víte, to neumím prostě, tak co mám s tím dělat? Ona ví dobře. No. Trošku tak. Kolik toho na tom krku už mám? Mám, právě, tak je dobře. Ty vlasy se nám úplně padla. No. Třeba, aby si vypadala nejhezčejc, ne? Je to pravda, musí vypadat hezky. Ale nemusí vypadat uměle. Uměle, to nevypadá nikdy. S takovou tunou make-upu. To nemám na ruce. Já myslím, že... A přes to druhý oko jsme to snad ani nedal. Ježiši, teď to obočí rozhlášený. Hodně by se, jak to vypadá. Já myslím, že dobrý, ne na to, že to nemám. Jenom hrozně bý. Tak si stěžuji, na 20 minut. Dej to zpátky. Ježiš, úklid. Co dál? Dál. Pudr. Pudr. Ne, co? Korektor. Korektor, je. Korektor, to je první. A to je na co, prosím? Pod oči, na bradu, nos. Prosím, nemazni mě to do oka. Pod oči. No. Kde mám kruhy pod očima? Tak moc. Já nevím. Moc. Dobrý. Tam rozetřit. Máš tu houbičku. Tvoji oblíbenou. Je, moje oblíbená houbička. Pod oči, no. No. Trošku to protáhni jako dolů, rozmaž to dolů. Promiň? Ježiši, to je rozdílí.
No, já chtěl bych být holka. Ještě, že jsem kluk. Bylo by to divný, kdybych byl holka a já tak. No to ne, ale říkám, že kdybych měl být holka, tak bych se takhle patlat nechtěl. Ještě, že jsem kluk a na mě stačí pár věcí. Gel, voňavka a šampon. Ještě na bradu mi toto jde. Říkám. No, vlastně jde tak jako popatli. Jako bradu. No. Já, dobrý. Vypadáš dobře, teda fakt hezky. Moc si to sluší. Myslím, že dobře. Ještě trochu tady načel. A Lucie, moc si upět, ani nějak přidám. To je divný. Je to divný. Když já budu mít toho na sebe fakt tunu. To nevadí, pár. Pudr. Pudr. To je ta štětku na holení, paráda. Je, pudr, to se měl rád. A to patří kam? O, to bude čurná. Přes celý obličej. Yeah. Ježiš. Říkáš přes celý obličej. No, budu vypadat úplně jak. Mázlo. Na krk taky. Jaký máme čas? Dobrý, ještě 17 minut. Stíhám. Jsem totiž dobrý. Dobrý. Co dál? Bronzer. Je, bronzer, to je. Ten velice pěkný bronzer. A ten mi naneseš tady takhle, tam kde vidíš ten stín. Jo, ten stín, dobrý, tak orientace podle stínu, snad mě to vyjde. Vidíš? Aha, na kameře, tady. No, já se nevím. Ale ne, až sem, jenom semka. Kolik jsi tam toho dá? Bezabráš. Kdy má ten stín tam je, tak ještě takhle chce. To je umělecké dílo normálně, chlapecké, dobré, myslím si. Nebo, to mě bude Marfuš. Ježiši, to je taková, ježiš, to je taková čárka. Rozmaž to, prostě na to přitlač a rozmaž to. Ježiš. Ježiš, co to je? Nevím, je, taková čárka. Já se rozmazat. Tady to se vyšlo asi být potřeba nějaký kapesník. Ne, ne. Smula. Tak to nedopadne asi do. Dneska nehrajeme na kapesníky. No, ale v jiných designových studií by to určitě... Ježiši, ten čárák. Tvářenka, takže... Co je tvářenka? Prčí Marfuša. Ježiši. Pak ty, a ježiš, no, nebože. A tu mi naneseš semka. Tak když se směju, tak tady. Tak to se pokusím zvládnout, držte palce. Nedávej si tam toho moc, prostě to nějak smíchy, ale netlač na to. Takhle. No ale rozmaž to pořádně. Marfuš a hadr. Doufám, že se vám to bude líbit. Když to neuvidíte, tak vám udělá až fotku. Fotky budou. Mýho výtvoru. No, to je dobré. To jsem se taky zakrnul. Pěkný, pěkný, pěkný. Pěkný umělecké dílo, pěkný. Vlád pěkný. Kde mám tu tvářenku? Nemáš.
No tak. No, už to je vidět. Pěkný, ne? Asi jo. No, asi. Rozjasním, loď. Nevím. Jenom mi dáš jenom semka. Jo. Jenom úplně lehce, prstem. Prst, a který? To ťukni, co byla i do toho. To je ten, co používáš. Ten vedle. Je to tak moc. A co? A... Tak tam udělají takhle tři tečky, nevím. Takhle lehce tam, to ještě moc pod bokem. Ne. Máš tam hlas. Jaj. Chiquita. Proč mi to strkáš tak pod oko? Ne. Rozmaž to tímhle. A jdu rozmazávat. Jak to mám rozmazat? Ježiš, proč tam tak pod okem? Ty se musíš asi... Psí kulky. Ne, no, jejich kulky. A přijde, jsem moc vysoko. Já? Já jo. Tak já půjdu trochu vejš, ne? Ale tak já to nemusím vidět. A já tady s tím vidět. Nemůžu jít vejš. A můžeš jít níž, jestli chceš. Jak? Počkej, tady máš ten holku. No a teď tam to vůbec být nemá. Mělo to být tady. Si to zase mluví tady jinde. Tak budu mít takový rok. Jau. A, paráda. Teď se to lepší, aspoň se mi bude líp malo a přesně jsem byl hrozně moc vysoký. Tak, můžu to odložit, už nechci rozjasňovat ani vidět do své smrti. To smrti, obočí. Jo, to je to, co to bylo malo. Jo, štětcem, paráda. Dívejte, jak to hrozně moc používat, byste měli vidět. Tolik. Asi když ty mám obočí, tak tím to je to zkosený, takže budeš takhle. Jo. Já se na to nechci dívat. Aha, do pytle. To bude jak to? Co to je? Teď mi to nedodělal, ale chtěl bych jenom nějakou hnusnou čáru. Ježiši. Tak já to neumím, tak jak to mám jinak namalovat? Ještě je to takhle blbě zkosený. No od toho to je. A jako takhle? Ne, tak. Takhle jako. Rovně prostě. Já to neumím malovat. To se prostě nedá. A ona mě furt rozesmívá. Tak co dál víme? Jú, tohle. Ne, to už nakonec. To je to, tahle věc je totiž nejjednodušší, hrozně. To se, to poznáš. Tak fajn. To teda není moc nejjednodušší. Nejjednodušší byl make-up. To nešel. Co dál, počkej. Stíny.